Jak byste zhodnotil to dnešní utkání? Tak bylo to určitě těžký zápas, jako každý. Nevím, neměli jsme moc dobrý vstup do zápasu. Nedařilo se nám jim brát puky dobře na parádě, dělali jsme chyby při rozehrávce a nestoupili jsme do toho dobře dneska. Jste do toho dobře nestoupili, ale gólově to strašně dlouho trvalo a pak už to jako těžko se honí v posledních 10 minutách. Tak co byla ta příčina? Nelepilo to? Nebylo tam to štěstí? Nepadalo? Je to tak, nedokážu říct, řekli jsme se do toho první třetinu dostávali, ale pak jsme postupně přebírali otěže, myslím si, že jsme byli nakonec i lepším týmem, ale nevím, nedokážu říct, prostě jsme nedali ty góly do té branky. Jako. Dobře, dali jste jeden, tak tam, jak to teda tam vzniklo, bylo moc pěkná přihrávka? Jo, dostal jsem tam super nahrávku na pravou stranu, měl jsem tam chvíli čas, tak chtěl jsem to vystřelit na pravou stranu, pokud jste trochu skákal, ale nějak to tam propadlo, ale chce to asi více prostě nějak se tlačit do té branky a ať, nebo ani možná nic neměnit, já si myslím, že to tam začne padat, jakože to nebylo úplně, že bychom tam před tu branku nechodili, nebo že bychom nechtěli střílet, ale prostě to tam dneska nespadlo. Dneska se naopak dařilo dvěma exvitkovickým hráčům. No, já bych řekl, že to tak bývá, že to tak většinou bývá, že nejmyslíte motivaci, ale většinou i to štěstí je, když člověk hraje pak proti tomu svému týmu, tak vyšlo jim to dneska, no. Jenom po roce a půl doma před diváky, tak atmosféra a návštěva splnilo to aspoň častečně? Jo, tak určitě to bylo úplně něco jiného. Já jsem vlastně hrál tady před více lidma úplně poprvé, protože jsem rád měl rok bez diváků, takže jsem si to určitě v tomhle smyslu užil. Lidi byli super a doufám, že teda přijdou i příště.